Koně, království za koně. Přátelé, možná znáte ten výrok. 22. srpna roku 1485 se někde na polích Anglie utkal král Richard III. S Jindřichem Tudorem. Tolik historie. A Shakespeare nám k tomu přidal to úsloví, které všichni známe, pod kterým si představujeme, když řekneme království za koně, že prostě dáme koně za něco nedosažitelného, za něco úžasného, za něco, co nám nejen vytvoří lepší život, ale zachrání život. Tak přátelé, já pro vás nemám koně, nemám stáj, nebude žádná soutěž o koníka. Byl to jenom příměr, ale mám pro vás něco zajímavějšího. Možná znáte můj program Gold Winner. Rozdávám lidem zlaté cihličky. Cihličky investičního zlata s mým věnováním, které mění lidem život. Jak mění lidem život moje zlaté cihličky? Lidé, kteří obdrželi tuto cihličku, ji mají někde v peněžence, na nástěnce, na očích. A kdykoliv v průběhu dne, týdne, měsíce, roku něco řeší, něco se jim pouští do hlavy, ať už pozitivního nebo negativního, tak se jim objevují před očima a mysli tři poselství zlaté cihličky, které najdete na stránce Gold Winner. První poselství je: buď vždy první v tom, co děláš. Druhé poselství je: dělej věci nejlépe, jak umíš. Třetí poselství je: nikdy to nevzdávej. Přátelé, tyto tři poselství prostě mění život. Vytváří něco jako království. Vytváří něco jako království uvnitř v hlavě, protože chceme mít lepší život. Toužíme po štěstí a po lepším životu. A budujeme v sobě něco jako království. Království ducha i akce spokojeného, šťastného života. Všichni o něj usilujeme. Vezměme to v kontextu s naším kurzem Cesty k lepšímu životu, kde řešíme štěstí a lepší život z pohledu osobního rozvoje na pravé straně. Přidáváme zde hodnoty, čas, peníze, svobodu, seberealizaci, ale je jasný, že chceme mít zdraví, vztahy, přátelství, zážitky, relax, že chceme mít nějaké poslání, vykřičet do světa poselství. Chceme ten život prostě prožít na plné koule, na plné grády. Chceme, aby prostě směřoval od někud někam, tak, abychom si v kterékoliv fázi života mohli říct, stojí to za to, je to super, víc jsem to nemohl udělat. I k tomu směřuje poselství zlaté cihličky a náš program Cesty k lepšímu životu. Přátelé, teď proč vám to všechno říkám, to je jasný. Jste na stránce, kde uvádím pravidla k soutěži Gold Winner do našeho kurzu Cesty k lepšímu životu. Já vám už je nebudu povídat, protože vy si je přečtěte. Jenom vás chci pozvat do akce. Soutěžíme tentokrát minimálně o 3, 6, možná i 9 cihliček investičního zlata. Kolik to bude a jakou energii rozproudíme, záleží nejenom na mě, ale samozřejmě i na vás. Kurz Moje komunikace není pouze online. Jsme online, jsme interaktivní a já věřím, že tu energii a ty zlaté cihličky posuneme i do dalších akcí, i do osobních setkání, živých akcí, VIP síťování a všeho, co mám rád. Protože já mám rád ze všeho nejvíce to, když od vás slyším nadšené komentáře, zpětnou vazbu ve stylu toho, že vám tyto věci opravdu pomáhají. Přátelé, pusťte se do našeho kurzu na Facebooku a mějte po celou dobu na paměti soutěž Gold Winner o cihličky investičního zlata s mým věnováním a ona při poselství, která k vám mohou doputovat. Mějte se krásně, tady Jirka Mazur, Praha.